Ahoj, vítejte u nového videa o hodinkách. Ahoj. Festina už nějakou dobu produktuje hybridní modely značky Connected. Teďka ale přišla s novým modelem Festina Smart Time Connected D. Jsou to hodinky, které jsou už pokročilejší, co se týče chytrých funkcí, a my se na ně dneska podíváme. Tak pojďme. Festina Smart Time Connected D kombinuje asi nejoblíbenější pánský styl hodinek, který sportovně elegantní. My muži totiž milujeme, když je všechno jednoduché a nemusíme nad ničím moc přemýšlet. A právě tento hybridní model kombinuje náramně tyto dva aspekty. Můžeme tedy ráno vstát, vypít svůj hrnek kávy, vzít si košili, polotriko nebo sportovní ošacení bez nutného přemýšlení, jaké hodinky se nám k tomu hodí. Jednoduše proto, že se tyto hodinky hodí ke všemu. Rozhodně se dá říct, že tyhle hodinky jsou velmi univerzální, ale není to jediný benefit. Když se podíváme na funkce těchto hodinek, pojďme aspoň v rychlosti prozkoumat design Festina Smart Time. Jak už zmiňoval Filip, Festina zachovala elegantní stránku se sportovními prvky. Nejvíce okázala jsou určitě barevné provedení, zvláště v kombinaci s křiklavými řemínky. A na své by si mohl přijít opravdu každý muž, jelikož mají hodinky průměr pouzdra 45 mm, tak se jedná o velmi univerzální velikost a zároveň jsou váhově i velmi přijatelné s 84 gramy, což je fajn na běžné nošení a zároveň i na nějaké sportování. I tloušťka je fajn, protože ty hodinky nejsou moc hrubé, to znamená, dají se normálně vzít i ke košili a nebudou vám překážet vlastně pod rukávem. Pouzdro má lehce matný vzhled, to především díky použití titanu na jeho výrobu. Celotitanové pouzdro poté doplňují již výše zmíněné barevné řemínky, samozřejmě ze silikonu. Zde dávám Festině asi mírné minusové body. Řemínek je totiž z roztečí 23 mm takový neuniverzální. A to hlavně za předpokladu, že hledáte nějakou jinou alternativu. Ačkoliv je tedy pouzdro celotitanové, na první dobrou jsem žil v dojmu, že se jedná o ocelové pouzdro, protože to vůbec nepůsobí tak, že se jedná o titan, není to až tolik matné, ale když se zadíváte, tak ta matnost jde trošičku znát. Každopádně já žil celou dobu v domění, že se jedná o ocel. Stejně jako celé hodinky, i číselník hodinek je samozřejmě takový hybridní. Horní část dobí klasický podklad, zatímco spodní část OLED display, který je hlavní domén hodinek. Horní polovina má klasické indexy, které jsou stejně jako ručky pokryty luminescencí. A u luminescence jsme se dostali trošičku do menší rozepře, protože z mého pohledu po krátkém nasvícení, co jsem hodinky vytáhl z krabičky, mi přišlo, že ta luminescence je celkem solidní a že svítí naopak velmi dobře, ale AGI je úplně jiného názoru. Je to tak, ono totiž ta intenzita je sice pěkná, ale velmi rychle pohasína, takže pokud si chcete přečíst čas prostě v noci, stejně vám nezbyde, než ty hodinky rozsvítit. Pojďme se primárně bavit o displeji, protože to je hlavní doména těchto hodinek a navíc musím říct, že se podle mého sakra povedl. Přechody a uživatelské prostředí má relativně svižné a koukatelné. Barvy jsou za mě dobře vylazené. Bohužel v tomto případě není displej dotykový jako třeba u Tissot T-Touch. Ovšem z praktického hlediska to neberu jako velké mínus. Většinou je totiž u hybridních modelů s ručičkami a displejem ovladatelnost velmi špatná. A tak tyto hodinky můžete ovládat pouze tlačítky. Já bych tomu možná jenom doplnila, že osobně jsem velmi ráda, že ten displej není dotykový, protože si ty hodinky zkrátka tolik neutěpáte a navíc ta ovladatelnost pomocí té korunky a tlačítky je velmi intuitivní, velmi rychlá a pohodlná. Takže za mě je to spíše plusový bod. Já souhlasím, je ten dotykač na absolutně nesedí. Jak jsem zmiňoval před chviličkou, prostě ty hybridní modely tu dotykovou vrstvu nemají moc silnou vzhledem tomu, že tam jsou ještě umístěné ty ručičky a za mě prostě velký palec nahoru, že to je jenom tlačítky a fakt se to dobře ovládá. Přesně tak. Displej je navíc krásně kontrastní, má perfektní barevné schéma, na které suprově vidět a brouzdáte na něm úplně celým menu a funkcemi, které hodinky nabízí. O to brouzdání se starají tři tlačítka na pravé straně pouzdra. Horní tlačítko funguje jako funkce zkratky, na kterou si můžete nastavit vámi oblíbenou funkci. Prostřední tlačítko, v tomto případě korunka, která je otočná, slouží jako vstup do funkcí a zároveň se jejím otočením pohybujete v menu. Spodní tlačítko slouží jako výstup z funkcí, neboli taková funkce zpět. Ještě pojďme rychle doplnit všechny technické parametry. Nenže Festina použila na pouzdro titan, ale zvolila také safírové sklíčko a za to má od nás určitě palec nahoru. Jediné, co nás možná trošičku zamrzelo u těch technických parametrů, je velmi nízká voděodolnost 3 atmosféry, což stačí pouze na nějaké mytí rukou nebo na nějaký občasný déšť, když vás zastihne. A je to škoda u tak sportovního modelu, jak se Festina prezentuje právě s tímto modelem, takže z mého pohledu to je takové malinké mínus. Respektive ty hodinky to možná zvládnou, ale výrobce to negarantuje, takže pokud se já bych do toho taky nešel. Sportem tyhle Festiny neoslní, ale zároveň ani neurazí. Nabídce máme 4 základní sportovní profily a to je profil chůze, běhu,
cyklistiky a poslední aktivita je kolonka nebo aktivita další, která značí to, že si můžete vybrat jakýkoliv druh sportu, respektive bude to, jaký sport děláte, ale bude to označeno pod názvem další. Tudíž je to taková univerzální aktivita a já si myslím, že samozřejmě tady tímhle žádného sportovce nemůže Festina oslnit, ale nějakého tatínka, který chce prostě biznisové hodinky do práce a potom si s malým nebo s malou zajdou někam s kočárkem do parku, tak si myslím, že to je super prostě tip na hodinky a takový univerzál, který může splnit to i to. Každý, kdo chce sportovat a nějakým způsobem sledovat své zdraví, tak určitě ocení i zabudovaný snímač tepové frekvence. Ten měří při aktivitě váš tep kontinuálně, což je určitě velkou výhodou. Přes den poté buď to na vyžádání, anebo v intervalech co 10 minut. Což je možná menší škoda, ale z koncepčního hlediska to chápu a nemám to hodinkám úplně za zlé. Samostatná kvalita snímače není vůbec špatná. Porovnával jsem data s mými Apple Watch Ultra 2 a tepovka měla pouze menší odchylky. Na snímači jde ale znát, že do toho Festina ještě musí dát nějaké úsilí. Nebyla tam totiž vždy úplně pohotová reakce, každopádně na hybrida je to furt dost dobrý počin. Co teda já osobně musím doplnit a extrémně mě překvapilo, bylo to, jak ten snímač pracoval v jistých podmínkách, protože obecně samozřejmě pro snímač hraje hodně věcí proti. Může to být zbarvení kůže, ochlupení kůže a podobně, ale já tady s tou mojí černou částí na ruce většinou s hodinkama nezměřím nic, protože ty diody to prostě neprosvítí. A tím pádem nemám žádné data, ale musím říct, že Festina to prosvítila, tak jsem si říkal, tak asi mi to bude měřit nějaké blbosti, ale vzhledem tomu, že jsem na druhé ruce měl Apple Watche, tak jsem to zároveň porovnával a Festina i přes tady tu černou potetovanou kůži měla skoro stejné data jako Apple Watchky, které sami o sobě jsou drahší a vůbec to jako nezměří. Takže z mého pohledu tady v tom je Festina extrémně překvapila, ačkoliv ten snímač někdy reagoval trošičku pomaleji, tak musím říct, že jsem byl mile překvapen. Možná jenom škoda, že Festina vlastně vůbec neuvádí, co to vlastně je za snímač, kdo to vyrábí. Žádné vlastně data k tomu nemáme, takže spoléháme jenom na naše běžné testování. Přesně tak. Na druhou stranu, jak jsme říkali, Festina je v tom tak trošku nová. To znamená, oni se možná tady z toho poučí, vyzkouší si to a potom za nějaký rok, dva u nějakého nového modelu se to bude úplně jinak vyvíjet a bude to vypadat jinak. Dalším senzorem, který určitě oceníte při monitorování vašeho zdraví a lifestylu, je akcelerometr. Ten se stará o počítání kroku přes den a v aplikaci poté lze sledovat i své denní cíle, které si nastavíte dle svých preferencí. Na starost má i monitoring spánku, při kterém snímá váš pohyb a jednoduše vyhodnotí, že když se nehýbete, tak spíte. Samozřejmě neslouží k odhadu spánkových fází, ale zahájí pouze režim spánku. Tím jsme vlastně trošičku nakousli, že i přesto, že máme zde funkci monitoringu spánku, tak není bůh ví jak propracovaná, ale zase, jak jsme říkali, Festina je nějaký způsobem na začátku, takže se k tomu musí propracovat k té kvalitě a k těm lepším datům. Takže opravdu zde akcelerometr jenom zaznamená základní spánkové fáze, myslím, že tam jenom hluboký a REM, pokud se nepletu, pokud si to pamatuju dobře, no každopádně primárně nám teda změří to, jak dlouho jsme spali a neumí úplně odhadovat ještě to, jak to vlastně je ten spánek, protože třeba když jsme si nastavili budík a jenom jsme si ho chtěli vypnout, tak nás to jako probudilo a zároveň ty hodinky už detekovaly, že nespíme, což je velká škoda, ale já to neberu jako mínus, prostě tady tohle je nějakým způsobem postup evoluce těch hodinek a určitě to jednou přijde. GPS, kterou by asi každý uživatel ocenil, zde bohužel zabudovaná není. A tak pokud chcete zaznamenat výkres vaší trasy a samozřejmě vzdálenost, je potřeba mít v dosahu hodinek také svůj telefon, ze kterých si hodinky GPS přebírají. Ale to je u hybridních hodinek celkem běžný jev, takže plně pochopitelný. S čím Festina ale brutálně překvapila a hlavně nešetřila, jsou chytré funkce, tak se na ně pojďme podívat. To, co na těchto hodinkách chválíme asi nejčastěji, jsou notifikace. Pro hodinky totiž není problém dokonce ani diakritika a většinou ani smajlíci. Na nich je skvělé, že se zobrazují opravdu ve velkém rozsahu, to znamená, že si přečtete třeba i celou relativně dlouhou zprávu. Na notifikacích je super, že si je jednoduše prohlížíte pomocí otáčení korunky a navíc se zobrazují opravdu relativně dlouhém rozsahu. Takže si tu zprávu přečtete úplně v pohodě, klidně celou, pokud teda není extrémně dlouhá. Dále hodinky informují o příchozím hovoru, ale přímo z hodinek si ho nevyřídíte. Můžete si také uložit svoji polohu opět v kooperaci s telefonem. Nebo můžete stisknutím tlačítka vyslat signál blízké osobě, která může sledovat každý váš krok. A tato funkce se jmenuje chytře doprovodně domů. Je to jako kdyby vás někdo opravdu doprovázel domů, ale na dálku díky polohovým údajům z telefonu. Filip se zmiňoval, že takovéhle funkce by u Festiny vyloženě nečekal, ale já si vzpomínám, že i předchozí hybridní modely právě tyhle ty zajímavé a bezpečnostní funkce měly, takže se nedivím, že tam Festina opět přiřadila. Výjimkou není ani taková ta klasická funkce, a to najdi můj telefon, která telefon rozezní v případě, že jste si ho někam založili. Velmi zajímavou funkcí je funkce s názvem IFTTT. Díky té můžete například
například ovládat svoji chytrou domácnost, otevřít si garážové vrata, rožnout si nějaké světlo doma. A to si myslím, že je velmi, velmi nečekané na Festinu, hybridní Festinu, to mě velmi překvapilo. Bohužel chytrou domácnost nemám, já mám jen hloupou, takže jsem to prakticky neskoušel, ale tady tato funkce je celkem známá a tak u Festiny mě velmi překvapila. Co jsme ale vyzkoušeli a funguje to skvěle, je dálková samospoušť, díky které si na dálku můžete udělat fotku z vašeho telefonu. Aplikace například je velmi dobře zpracovaná, je celá v češtině, což je velkou výhodou, stejně tak i hodinky. A je taková intuitivní, máte tam opravdu vše možné věci, které si můžete nastavit obecně všechno, co se hodinek týče. Fakt musím říct, že Festina mě v tomhle hodně, hodně překvapila. Samozřejmě tam najdete i sportovní údaje, to znamená vše, co se týče aktivit, váš spánek, denní cíle, odhad hodnoty VO2 Max a podobně. Takže tady tohle je z mého pohledu velmi dobře zpracované. Některé věci se navíc dají nastavit pouze v té aplikaci a navíc ty hodinky bez té aplikace stejně nebudou fungovat, musíte se prostě spárovat. Tady bych ale pochválila, že to spárování bylo za mě velmi rychlé a i pro mě, která se hodinkami chytrými moc nezabývá, opravdu velmi jednoduché a neměla jsem s tím absolutně žádný problém. Jo, obecně u těch hybridů v minulosti mi přijde, že to byl strašně velký problém u těch Festin prostě spárovat. Ještě jakmile jste to třeba už jednou spárovali, pak se to odpojilo a pak znova spárovat, to bylo prostě peklo, ale teďka to fakt fungovalo dobře a tady je vlastně hezká ukázka toho vývoje té Festiny, že oni se opravdu jako i nějakým způsobem posouvají a třeba další ty modely můžou být fakt ještě o dost lepší. I přes solidní nálož funkcí jsou hodinky schopné vydržet na jedno nabití až 10 dní. Ovšem při nějakém aktivnějším používání se tento údaj zkrouhne. A reálně jsem při aktivnějším používání zaznamenal nějakých 6 až 7 dnů, což je opravdu fajn. A tím, že snímač nemonitoruje tep neustále, navíc není možné aktivovat ani nepřítomný GPS přijímač, nejsou hodinky prostě velkým žroutem baterie. No a když ne Festiny, tak co jiného? Ono obecně, já prostě nesnáším dávat nějaké alternativy u hybridních modelů, protože to je strašně těžké. Mám to porovnávat s klasickýma hodinkama nebo s chytrýma hodinkama, opravdu nikdy nevím, takže zkusím dát prostě alternativu blíž k těm chytrým hodinkám a tam určitě za mě, pokud bychom se dívali třeba do Garminu, tak by to byl jednoznačně Garmin VivoMove, který je stylově dost podobný, ale je třeba takový celoplastový v té základnější formě. Samozřejmě potom máme řadu VivoMove Lux, tam můžeme najít i takové elegantnější modely, které už jsou v celokovu nebo dokonce z 18 karatového zlata. Ale obecně Festina mě bavila mnohem víc tím zpracováním, tím jak fungovaly. Jo, VivoMove například mi nepřijou tak dobré, co se týče displeje a podobně. Takže tady to je alternativa, kdybych hledal ve sféře chytrých hodinek. Aktuálně se asi nejvíce nabízí srovnání s Tissot T-Touch. Jenomže Tissot T-Touch stojí více než dvakrát tolik. A upřímně Festiny jsme si oblíbili o něco víc než T-Touche. Protože na to, kolik Tissoty stojí, nás prostě funkčně Festiny bavily opravdu o něco více. Na druhou stranu, Tissot T-Touch je znatelně lépe zpracovaný. Tam jde prostě cítit to kvalitní zpracování, včetně keramické lunety. Když se podíváte na to pouzdro, opravdu máte pocit, že skoro držíte klasické hodinky spíš než ty hybridní. U Festiny, no tam držíte Festinu. Je ale pravdou, že od Festiny asi nikdo nic extra nečekal, ale možná o to víc nás překvapilo, co jsme dostali za tuhletu rozumnou cenovku. Ostatně nejnovější verzi modelu Tissot T-Touch jsme celkem nedávno recenzovali tedy na našem YouTubeovém kanále, takže pokud vás zajímají, jaké funkce nabízí, tak určitě mrkněte. Já musím jenom dodat, že vlastně kdyby jsme si dali ten budget těch 13 000 a hledali jakékoliv hodinky, tak samozřejmě najdeme kvantum chytrých hodinek, které tyhle Festiny přejedou. Ale pokud se budeme bavit opravdu o těch hybridech, tak Festiny jsou jako fakt super za tu cenovku, za kterou se nabízí. Pojďme na nějaké finální zhrnutí. Když mi nedávno Agát napsala, jestli chci tyhle Festiny otestovat, tak jsem vypadala si tak, jako kdybyste mi do pusy nasypali kyselé bonbonky. Moc jsem se netvářil, ale Agi, co myslíš, jak vypadám teďka po otestování? Něco sladkého si snědl? Je to tak. Já musím říct, že jsem byl jako nadšený. Už v té recenzi to asi tak nějak vyplynulo, že jsem Festinu hodně chválil. A z mého pohledu to je určitě zpracování uživatelského prostředí, ale i softwarově ty hodinky jsou velmi povedené. Nesekají se, fakt mají pěkné barevné schéma, solidní výdrž baterky, i senzorově, ok, není to zas tak nabité, ale prostě nějakému takovému hobíkovi to úplně bohatě postačí. Takže za mě palec nahoru. Co bych trošku jako vytkla, tak je zpracování toho titanu, protože nemá prostě kvalitní povrchovou úpravu a ty hodinky podle mě za relativně krátký čas opravdu poškrábete. Druhá věc, kterou musím vytknout, je ta nízká voděodolnost. Tam je opravdu škoda, že ten výrobce prostě negarantuje aspoň třeba tu 50, ale myslím si, že to je něco, co Festina prostě v blízké době vyřeší, nebo v tom aspoň doufám. A za třetí, možná i důvod, proč jsem tady dneska za ten takový ženský tým trošku, protože Festina tenhle model nabízí zatím vyloženě v pánské variantě. Jsou ty hodinky
pěkné, na chlapovi vypadají dobře, ale když jsem je chvilku nosila já, opravdu ty hodinky lítají, jsou obří. Ta tepovka prostě neseděla, protože to lítalo prostě na tom zápěstí. Takže doufám, že Festina se rozhodne i třeba pro nějakou dámskou variantu. Ostatně v minulosti už tyto hybridní modely vlastně měla a navíc vypadaly velmi krásně. A já si pamatuju, že byly i velmi u žen oblíbené, protože tím zpracováním, tím, jak vypadaly, tak byly prostě jiné. Na tom trhu vlastně neměly v tu dobu žádnou konkurenci. Takže uvidíme, s čím se Festina ještě vytasí. Každopádně souhlasím s Filipem, softwarově to, co nabízí uživatelské prostředí, jsou v češtině, jsou intuitivní. Fakt ty hodinky se naučíte ovládat během 5 minut, což je prostě paráda. Takže já si myslím, že pokud do nich půjdete, nebudete zklamáni. Možná je ještě taková drobnost, kterou jsem chtěla trošku vytknout těm hodinkám, kromě té mizerné luminescence, je, že když se vám uklízí ty ručky, tak jsou to pořád mechanické ručky a tudíž udělají prostě takový ten bzučivý zvuk. Na začátku mě to bavilo, já si vzpomínám, že takhle mě to bavilo třeba u Alpine Air X, že to je prostě takový ten čistý mechanický zvuk, je to super, ale po čase mě to trošku začínalo rozštilovat. Na druhou stranu možná bych si na to zvykla, časem už bych ten zvuk ani nevnímala, kdo ví. Já samozřejmě už na první dobrou jde vidět, že já jsem byl ušima velmi dobře obdarován a přišlo mi, že to taky opravdu hodně slyším, ale Agi mi říkala v podstatě to samé, takže se asi shodneme na tom, že to je takové malinké minus, časem to může štvat. Ale závěrem bych to shrnul asi následovně. Iniciály mého jména jsou FD, tohle jsou Festina D a ty hodinky jsou za mě fakt dobrý. Takže udějte si potom obrazek sami, když budete možnost je mít třeba v ruce nebo na ruce a uvidíte sami, ale za nás určitě není důvod, proč bychom je nedoporučili. Přesně tak. No a to je od nás dneska všechno. Moc děkujeme za sledování, budeme rádi za komentáře, odběry, lajky, zvoneček, který vás upozorní na další video. My se budeme těšit u dalšího videa o hodinkách. Mějte se krásně a nezapomeňte, že ten správný čas je teď.